Takže čaute, tomu video tutoriál, jak si nainštalovat NC Titan Tekit, když si to nevíte nainštalovat. Takže dáte si Google Chrome, Mozilla Firefox alebo Internet Explorer. Takže tady to já mám, slovo rozklistujem a tady mám. Tak to máme. Takže dáme si www.mctitan.cz, dáme Enter. Dáte si toto MC Titan, kvalita, Minecraft, zábava. A to vám vyskočí toto. Pak dáte, jak se připojit. Když budete prostě chtít Tekit, tak kliknete na Tekit, alebo na klasické MC Titan, to je 1.7.2, vidíte, lebo to plenili. Tak, toto my máme, Tekit si stahujeme. Tak máme Tekit, počkat, dáme si, prevzete, na to kliknete, na ten Tekit, tady mám já, tady. Počkáme, ten se mi to dostavuje. Počkáme, s tím se to dostavuje. Musím dostavovat 5 minut, 4 minutky. Des, 4, 12, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Extrahujete to na plochu. Dobré. To znamená, že dojde. Tak máme. Pustím to. Dáte si toto. Souhlasí. Pokud to ještě teď nemusíte tak, ne? Tam takto. Tak a dáte start, když se nám začne intro. Teď to nemusím, já už to mám, takže keď som vám pomohol, dajte nejaký like alebo niečo, dokumentu, tá stránka tam bude v popisku videa, no tak prosím vás, nech tam sú aspoň 3 lajky, napíšte mi, co mám točiť, či to nevíte stáhnuť, ja vám to spravím, alebo keď chcete, tak vám sa stavujú Bandicam, Fraps, to je jedno, jaké, napríklad Hexy, keď budete chcieť, tam napíšte, to je jedno, no tak, čaute.